Litoměřický dům kultury zažil nevšední koncert české superskupiny. Unikátní kapela ve složení Michal Pavlíček, Kamil Střihavka, Vladimír Guma, Miloš Mejer, Jan Hrubý a Roman Dragoun bez problémů funguje už přes 2 roky. Vznikla přitom úplnou náhodou a dlouho o ní neměli potuchy ani sami členové. Supergroup je kapela, která nevznikla tak, jak to bývá, to znamená, že nesešli jsme se spolu. Neřekli jsme si, pojďte, budeme spolu hrát. Vznikla tak, že posluchači rádia Beat a fanoušci a čtenáři časopisu Rock and Pop, takže dohromady rockový fans, vyslyšeli anketu, který tyhle ty dvě periodika rozjeli a nanominovali si svoje jaksi jména, který by rádi viděli na tom piedestalu té supergroup. A ve chvíli, kdy nám to oznámili, tak nám to udělalo samozřejmě hrozně dobře. A protože si svých fanoušků vážíme, a to nemyslím nějak jako v nadsázce, myslím to zcela upřímně, tak jsme si říkali, když už nás dali dohromady, tak ať vidějí, co vlastně způsobili. A na popud rádia Beat jsme zahráli na 2 akcích, to znamená, rádio Beat dělá takový beat festivaly a mysleli jsme si, že tím to skončilo. Nicméně ten ohlas a ten hlad potom, aby nás viděli na jednom pódiu, je to taková nesourodá partička, byl tak velký, že jsme našli ten klíč, jak udělat tu dramaturgii. To znamená, jak jsem říkal během koncertu, převážně ty věci jsou skladby, které zazněly v legendárním televizním hudebním pořadu Na kloboučku. A to byly nádherný jam sessiony, kterých jsme se všichni zúčastnili a to je takový to gro. Úspěch improvizované kapely všechny překvapil. Nejvíce paradoxně její členy. Nás to překvapilo, to, co z nás leze a ta energie tam je a baví nás to. Nikdo z nás nic neplánuje, nebavíme se o žádné budoucnosti a žijeme ze dne na den. A je to o tom připomenout si to, že ono je vůbec hezký, že se lidi dokážou odtrhnout od těch blikajících obrazovek a přijdou na živou produkci a přijdeme si předat tu energii, která z té hudby prostě jde a jsem rád, že se to stalo a nikdo z nás neví, jak dlouho to bude trvat, ale je to moc hezký. Česko zažilo už jeden pokus o vytvoření tuzemské superskupiny. O diváckou a hlavně posluchačskou přízeň v roce 1997 bojoval projekt Alias, ve kterém se objevil například David Koller a Ivan Hlas. V zahraničí se poprvé jako supergroup označilo trio Cream.